tak já mám nějaký úvod dát zase. No, mě by spíš zajímalo, Kristy, co jsi mi teďka vyprávěla tady. Že ti Lukáš Osladil nadává, že se potřebuješ trošku zmužit. Jo, takže v podstatě určitě asi všichni víte, že když nějaký stimulanty dáváte, tak po nějaký delší době v podstatě to tělo se na ně zvykne. Takže je dobrý to občas měnit, zejména tyhle ty pre-workouty. Takže já tady poprvé, přátelé, zkouším Enox. Teď jsem od Pavla Vacka zjistila, že to je v podstatě první nakopávač od ExtraFitu. Asi bych doporučila vždycky, když testujete nějaký nový nakopávače, tak začít jednou odměrkou, protože nevíte úplně, jak na ně budete reagovat. Když třeba víte, že jste citliví na kofein a tyhle ty věci. Jak jdou tréninky s Lukášem? Super, je to samozřejmě hodně těžký. Musím se přiznat, že jsem měla krizi a před nějakýma... 14 dní má asi by to zhruba tak, no, ta krize trvala trochu díl, ale tak by to asi sedělo. Jsem jako za Lukášem přišla, že jsem to prostě neodhadla, že se omlouvám, že ta příprava je fakt dlouhá, že už to prostě nezvládám, že bych to chtěla ukončit. On se mě tak jako podíval a řekl, jakože, že ne. A že dáme teda místo jednoho tréninku dva tréninky týdně. Takže jako trenér prokázal v podstatě se, jakože mu na mě jako záleží, že nechtěla bych to vzdala, což je jako super, to je jedna z těch úloh, což od trenéra samozřejmě potřebujete, když potřebujete namotivovat. Takže tomhle je super. Takže máme dva tréninky týdně, v pondělí a v úterý, což samozřejmě pomohlo to, ale zároveň jsem se strašně uškodila, protože to je úplně brutální, jako v úterý. Po dvou tréninkách s Lukášem Osladilem fakt jako ležím a je mi zle. Takže... Je to drsný nějak takovýhle? Je to drsný, no. A tak šla jsem si pro těžkou přípravu a... A ty už jsi ty přípravy strašně dlouho, vlastně v dietě? 7 měsíců, no. A teď to bude končit, nebo... No, bude to končit. Právě teďka, že jo, já doufám, že to není tajný, Vojta, že jo, od nás z týmu chce jít zpátky do NPCčka. Je to tajný? Je to tajný. A to nevadí? Tak to se vystříhne. Nevadí? Ne, tak měla jsem jakoby v plánu s někým z ExtraFit týmu dát závody, ale už to úplně není v mých silách, protože jsem i zjistila... Že dát si týden mezi závodama skrz odvodňování a všechno pro holku asi trochu těžší. Chtěla by to určitě pro příště takových 10 až 14 dní mezi závodama jako s nějakýma dalšíma přeletama. Takže představa, že bych potom konci srpnu ještě další 14 dní co táhla, to už se mi absolutně nechce. A dobře, a když získáš pro kartu? Tak já se napiju, abych měla aspoň nějaký čas před tréninkem, že jo, má být nějakých 15 minut zhruba, ale lidi, co nás nějakou dobu sledujou, tak vidí, že já to dávám na poslední chvíli vždycky, což mi vytýkáno, že jo. Chuťově super. Jo. A když získáš pro kartu, tak jí bude profesionální nebo nebude? To by si šla? Ne, určitě ne, tak tam nemám co dělat. Tam bych byla jako takový outsider vyloženě. Myslíš, že jo? Nemyslím, já to vím. Vím, že ty lidi třeba, co se tomu tak nevěnují, nebo nemají to tak nakoukaný, úplně nechci říkat, že seš to ty teda, Pavlí, ale kdo úplně fakt měl tu možnost, což já jsem teďka měla na Miami vidět profesionální závodnice v podstatě ve Wellness Fitness. Tam byla, myslím si, že nominačka na Olympii, tak jsem pochopila, že teda mezi těhle třema borkama zatím fakt jako nemám co dělat. A já jako zastávám asi takovou stejnou filozofii, jako teďka Lukáš Osladil, ten můj trenér, kdy v podstatě, kdybych vyhrála tu profikartu, tak bych potom chtěla nějak pozvolna přestup do profi, ale tam bych chtěla vidět, že jsem schopná nějaký konkurence, a ne, že se tam půjdu prostě jenom stoupnout, jakože jsem v profi, takže z toho bych nic neměla. Takže já rozhodně plánuji off-season s Lukášem Osladilem, chci pokračovat. Třeba, aby mi někdo teda konečně pomohl udělat nějaký svaly. A chtěla bych se na jarní sezónu až. A tam už bych teda chtěla reálně fakt vědět, že
mám na to získat profi kartu. Myslím si, že teďka na Evos by to muselo být hodně velký štěstí, abych ji vyhrála. Dobře, uvidíme. Takže tak. To jsem toho nedala, veď, ještě mám fatal. A kolik máš, kolik ho dáváš? Tabletku. Jenom tabletku. Mám tabletku ráno, před kardiem na lačno a tabletku před tréninkem. On je taky jeden z těch silnějších spávačů. Jsou i lidi, kterým to moc nesedí na lačno, že je trochu pálí žáha. Takže taky bych doporučovala lidem, kteří už jsou zvyklí na spalovače. Tak jo. Jdeme si lehnout na zákopy. Things. Yeah, I pull up with fire.
Vršek těla, tak jsem zvyklá vždycky míchat kreatin, glutamin a buď amina nebo BCAčka. Ale popravdě, když jedu těžký nohy, tak jako si dávám hlavně vodu. A tyhle ten drink si dávám třeba až doma, protože když těžím nohy, tak je mi dost často špatně od žaludku, takže... Je to těžký na tebe? Jako při těch no? Snesu spíš fakt jenom jakoby vodu, no. Ani bych nechtěla nějaký jakoby kádny fresh a nic jako slazenýho při nohách, no. We'll be right back.
zakopávání, zanožování. V podstatě vždycky jako na vás, jak to odjedete, jsou to cviky, které se dá jako dost flákat, ale když se snažíte, tak to dobře zabírá. A vypadá to dobře, právě teď jsem to tak nahrával a zdá se to jako učený cvik. Jo. A že jo, u všech cviků na zadek je důležitý jakoby tlačit do paty, hlavně přes patu to brát. Takže tady si to, i tady bych vždycky doporučila spíš si ten váleček jako směřovat k patě. A zase samozřejmě nahoře, že jo, podržet a pomalinku dolů negativní fázi. Ne za každou cenu tedy dávat nějakou velkou váhu, aby vám to nebrali spodní záda. Vždycky přijdu na nějaký takovýhle stroje, na hip thrusty a to ty vole, a je tam prostě naložený úplně všechno. Ale jako v hlavě nevím, kdo by to tady jako z lidí, který tady sem chodí, mohli jezdit, jo? Není tady nikdo, kdo by jako odpovídal, že by to správnou technikou odjel, takže není to jenom o váze, no. Protáhnu zadek. Máš tus? Tak jo, dneska je to všechno. Tak jo, takže tak budeme se na tebe to těšit. Líbit. Na Evils. Děkuju. Vlastně to bude týden předtím, než to vyjde zhruba. Tak, jak se cítíš? Chceš vyhrát minimálně? Když tam je taková skromná ještě, víš? Jo, no, beru to s nadhledem. Mám prostě jakoby cíl, co jsem si dala s trenérem na začátku té přípravy, což se úplně nejedná. Kde se úplně jako nejedná o to, jestli získám profi kartu nebo ne, ale že já bych chtěla oddělit úplně ty jíždě v podstatě od těch hamstringů, vylepšit tu zadní pózu, což je můj cíl. To je cíl, který ovlivním fakt jako jedině já sama. Výsledky soutěže neovlivním, takže prostě vím, že dělám nejvíc, co můžu dělat a ostatní není na mě. Tak uvidíme, jestli se to povedlo. Děkuju. Tak ještě po tréninku. Tak po tréninku. Tip. Vanilka. Musím se přiznat, že já vanilku úplně jako není moje nejvíc favorite příchuť. Aha. Ale byl zrovna po ruce doma takovýhle sáček, který se hodí, že jo, na cesty. Aha. Takže protein po tréninku. Když si to teda předpřipravím, že si to beru do shakeru sebou, tak přidávám i kreatin po tréninku. Tak a ti chutná.